životem kalený, na věky spojený. To se netýká jenom šroubů a matic v písničkách českých kapel, ale i v autech Škoda. A aby byly šrouby dotažené na věky, musí být dotaženy pořádně. Díky automatické stanici Trianglu je tento úkon o mnoho snazší. Mistr montáže v Kvasinách, Miloš Michálek, nám teď ukáže, kolik spojů najednou dokáže tato stanice utáhnout. Automatická stanice Trianglu dotahuje centrální šroub hlavy kola, spojení hlavy kola a ramena přední nápravy, spojení tlumiče předního a dotažení stabilizátoru. A proč vlastně Triangle? Jak slyšíte, skutečný Triangle má se zvuky stanice společného jen málo. Pojmenování je totiž odvozené od trojúhelníkového tvaru, tedy uspořádání šroubů hlavy kola a přední nápravy. A to hned u několika typů podvozků. Tahle ta stanice je ta jediná, svým způsobem výjimečná, protože dokáže dotáhnout tři podvozky různého typu, to znamená Yeti, starý vůz Superb a nový vůz Superb. Stanice běží automaticky. Bez spolupráce s lidmi by se ale neobešla. Pracovníci na lince před stanicí načtou identifikační kód vozu a založí díly. Samotné dotažení už pak provede stanice sama. Tato automatická stanice nám tady vlastně ušetřila dva výrobní dělníky a vlastně odstranila nebo odbourala fyzickou zátěž, protože tyhle ty spoje veškerý mají velký dotahovací moment. Tím pádem vlastně je to úleva pro ty pracovníky tady. Pokud se ukáže, že je šroub dotažen špatně, na panelu se zobrazí konkrétní spoj, který obsluha následně dotáhne ručně utahovačkou. Všechna data se zapisují do databáze, aby šla zpětně dohledat. Pojďme se teď podívat, jak dopadla závěrečná kontrola u tohoto vozu. Závěrečná kontrola dopadla v pořádku, všechny spoje jsou v zeleném, vozík byl odbaven na další pracoviště. V tomto provozu funguje automatická stanice od roku 2012. Čísla za 3 roky mluví jasně. Utažení jednoho vozu trvá asi minutu. Denní kapacita stanice tak díky strojům vzrostla na neuvěřitelných 660 vozů. Skoda. Simply clever.